Lidi, v dnešním videu to bude velice zajímavé, protože v dnešním videu najdu portál, který povede do světa jenom s Anči v Minecraftu, no a Anča mi tam bude zadávat různé úkoly, které já budu muset plnit, takže pokud vás zajímá, co to budou za úkoly, no a co se tam všechno bude dít, tak sledujte dnešní video až do konce. Takže ahojte všichni, mé jméno je Dalo, no a já vás vítám u nového videa z Minecraftu, ale v dnešním videu vám chci ukázat něco u Anči doma, co jsem tam objevil. Já jsem zjistil, že Anča není doma, no a u ní ve sklepě dole se nachází takový portál, no a já chci se podívat, co se nachází v tom portálu, což znamená, že já se tím portálem někde portnu, takže já když tady slezu dolů, tak vidíte, že se tady nachází takovýhle modrý portál, ale já nemám vůbec tušení, kde ten portál vede. Schválně lidi, můžete zkusit napsat do komentářů, kde si myslíte, že ten portál vede, a pokud to budete mít správně, pokud to uhádnete správně, no tak já vám dám srdíčko na komentář. Každopádně, já to nebudu zdržovat, hoďte tady like, no a já jdu skočit do toho portálu, takže kde to jsem lidi, tyjo, lidi, mi ten portál, máme tady někde portál, Ančo, co ty děláš? Dejlo, nazar. No, nazar. Co tady dělám, jako to je otázka, tyjo, ty se portneš do mého světa a ještě se ptáš, jako co tady dělám. No tak jak jsem měl vědět, že to je tvůj svět, ty jsi měl ten portál ve sklepě, no tak jsem do něho skočil, no a teďka koukám, že jsem v tvém světě, tyjo. No jde poznat, že to je tvůj svět, tady máš toho unicorna, co máš aj na triku, vypadá to úplně stejně určitě. Tady je nějaká duha, světí mi tady k slunko do očí, no je tady nějaký parkour, hele Ančo, a co tady mám dělat v tom tvém světě, jako? Tak já nevím, když se tady portl, tak tyjo, já ti tady dám aspoň pár úkolů, jo. První, okay, tak co mám dělat? Skákat tady parkour, že jo? Aha, já mám proskákat parkour, no tak to, no, je, to je klasická ančovinka, jo. Tak já ho tady jdu teďka takhle proskákat, protože to je celkem easy parkour, protože všichni víme, že anči parkour teda určitě nejde, takže si myslím, že to proskáču. Tak co? To jsi neřekl. Že anči parkour teda určitě nejde. Víš, já zrovna spadne. No tak to by se to dělá, když můžeš lítat, že? Tyjo, to by se to dělá na pohodu, ale mě ne, já jsem tady chudák, tyjo, pes prostě, musím to tady skákat. No největší chudák, tyjo, fakt. No já doufám, že tady nebudu padat. Chudáčik, tyjo. Úplně tě lituju, tyjo, tady máš. No dělej, zrychli, hejbní kostrou. Ty zrychli, ne, tyjo. No jasně, však já to dávám na poru, já jsem spadl jenom jednou za celou dobu, tyjo, to je si myslím jo? hodně, to je si myslím celkem úctihodné. Já si myslím, že spadneš určitě vícekrát. Já si to nemyslím, já si myslím, že to rozkáču v pohodě celkem, takže hop, tady krásně teďka tady nahoru, ještě jednou, tyjo, tady je další skok na žebřík, tady hop. No a Ančo, já mám takový pocit, že mi tady nedáš žádný blok a že jo, že jsem to zádal, tyjo. No a co mám dělat teďka? Já chci dál? Tyjo, tady nejde projít. Proč tady nějaký neviditelný blok? Asi budu hádat, mám skočit tam dolů, že Ančo? Jo, tady tyjo, máš takové speciální hledání páček, takže musíš tady najít. Okej, tak jo, tak já tady skočím dolů. A pak se ti tady otevřou tady ty dveře. Okej, tak jo, takže musíme tady najít 4 páčky lidi, no tak jdeme hledat. Kde by tady pořádně pse, hledej, čmuchej, tyjo. No čmuchám, ale necítím nic, tyjo, tady nic není. Tady možná já taky necítím možná... No jo no, ty máš asi koronavirus, ale tak to je jedno. No, tady koukám, že v té řece asi nic nebude v této vodičce, což je celkem blbý. Počkat, ještě tady jsem se nedíval. Ukažte. Hele, tady je čestka a v ní je besek páčka. OK, lidi, myslím si, že jednu páčku bych měl. No a teďka musím najít druhou. Počkat, jo, tady je nějaký žebřík, tyjo. No tak to je krása, lidi. No, tak tady určitě bude druhá páčka, no samozřejmě takhle schovaná v koruně stromu. No tak to si myslím, máme 2 páčky. No a teďka už jenom 2 další páčky, které musím najít. Tady za stromem nic není, tady taky ne, no ale kde by mohla být? Sakra, škoda, že jsem se nepodíval tam nahoře, možná bych si něčeho všiml. Možná kdyby se mi podařilo dostat na nějaký z těchto stromů, tak bych mohl získat páčku. A tady je takový divný list, no a ten si lidi bude, myslím, vést k další páčce. Tak se podíváme, koukneme se tady na korunu stromu. A hele, tam jsou 2 čestky, tyjo, tam jsou 2 čestky. Tak tam určitě bude páčka, tyjo, tam určitě bude páčka, hop. A v této česce jenom hlína. Hele, Ančo, nevím, co si o mě myslíš, já nejsem žádný noob, tyjo, tak mi tady nedávej hlínu. Myslím si, že já ti skočím na to, že já vezmu si tu hlínu. Jo, tak to mi ani nehází, OK. Ale v této česce bude páčka, prosím, že tam je páčka. No jasně, že tam je páčka. Tak, a teďka nám lidi se stačí už jenom najít jednu páčku. No ale no, kde se ta... Nenajdeš. No to ji teda najdu, ale otázku je kde, tyjo. Tady k nic není. Já jsem ji tak dobře schovala, že ji nemůžeš najít. OK, když myslíš, že asi tady ještě jenom prohlédnu teda tuto vodu, tyjo, tak to krásně, tak.
Jo, tady se podívám do té vody, tam by mohla být ještě na aut, teď jsem se tady pouchl do čumáka. A heleme se, no heleme se, kdo tady našel další páčku. No jasně, že dalo. Tak, máme 4 páčky, kde seš, Ančule? Dám ti tu páčku. Já jsem tady. Jo, ty seš tady. Tak, tady máš 4 páčky. 1, 2, 3, 4. Tak, a dal jsem ti 4 páčky, takže mi pust teďka do dalšího úkolu, ty jo. Tak jo, máš to tady, ty jo. A máš tady takové... Ne, to je budiště. No ach jo, jo, no tak. Já tady vždycky doleva je špatná cesta, doleva to nikdy nevede. A tady je nějaká dlouhá chodba, ty jo. Tady je nějaká dlouhá chodbička. Tak kde se tady podíváme? Tady asi ne. Tak bez tak tady, bez tak tu bude nějaký chyták, ne? Bez tak tu, jo, vlastně, ne, tady, tady jsou tajné dveře, že jo, určitě všude. Tajné dveře, no, tak tady asi taky ne, teďka jsem se trošku zamotal, tak zkusíme doleva, nikdy člověk neví, kde to vede. Jo, tady už jsem byl, tady jsem si udělal jenom takovéhle krásné kolečko a tady se dál nedostanu. A možná tady by to mohlo někde vést, ukažte. Přesně tady, tady je taky slepá ulička, tady je taky slepá ulička. A tohle to je taky slepá ulička, to úplně mate, tyjo. Takový slepý. Možná tudy má? Nebo tudy má? Ještě tady. Jo, dalo, ty už jsi na to bludiště tak špatný jak já, jo. Jo, no, počkat, a tady? Ne, tady už jsem byl, sakra, tak kudy má, jo. Že by tudy má, to je nějaká blbost, jo. Ještě? A jo, fakt že jo, jo. No, Ančo, tak mi se to povedlo, já to tak vidím, že jsem se dostal do dalšího úkolu, jo. A tady je nějaká taková menší vesnička, jo. Co to tady je? A tady je dokonce tvoje hlava, jo, tady vzadu. No, co tady, Ančo, teďka? Jo, no, tak hele, tady máš vesničku. A tady vlastně dívej se, tady už máš prostě portál, když se koukám dveře. No koukám a vidím no a portál za dveřma, no. Měl takhle 4 YouTube batny takhle. Můžu jít, no, tak asi jo, ne. Jo, jsem je zrušila. A se ti dveře otevřely, takže je to jenom na tobě a musíš je pořádně najít. Okay, a nebo je nějak takže 4 YouTube batny. OK, tady jsou nějaké věci, tam asi YouTube batna není. A ukáž, hele, tady je nějaká vevnitř Anča, tak hele, ahoj nějaká Ančo, ty jo. Koukám, že se tak na mě kouká krásně, tak a jo, u tebe můžu získat YouTube button, ale musím získat 20 tady k těchto, tady k této pšenice. No a shodou náhodou na tady má nějakou pšenici, ona v podstatě to je jenom lína Anča, která má tady takovou farmičku, no a je lína si natěžit, nebo respektive sklidit tu farmu, no a proto to musím udělat za ní, ale jakmile to udělám, tak mi dá ten jeden YouTube button, co už se vyplatí. Tak, já si to tady vezmu. Díky ti moc, teďka tady mám nějaké semínka, tak ty tady vyházím, ty jsou celkem k ničemu, tak. No a tady je nějaký parkour a ten vede nahoru a tam je nějaká čestka, takže myslím si, že tam by mohla být, nebo mohl být ten další YouTube button, takže já to tady takhle krásně proskáču. No a zkusíme to hop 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 hop. A jo, máme, Ančo, au, proč jsi mi podkopala? Hej, no. Hej, ty jsi měla jeden YouTube button u sebe. Proč mi zhazuješ dolů, tyjo? Ty jsi nějaká zlá, jako si myslíš, že tohle je tvůj svět, že si jako můžeš dělat co chceš, nebo jako co si myslíš o sobě, tyjo? Přesně tohle to je. Jo, to tak díš. To je bomba, tady je ještě jeden domeček, tak do toho se podíváme. No a tady je třetí Anča, třeba tady ta bude něco lepší. Jo, a ta potřebuje 10 dřeva, aby mi to dala. Tak to je zase Anča dřevorubkyně, která je líná si to natěžit a tady mi nějaká Anča zavřela, protože tady dala plot. Tak já udělám trik, já použiju. Tak nepoužiju hlínu, tak nepoužiju hlínu, tak a teď už jo. No hele, Ančo, kde je tady obyčejné dřevo, ať ho můžu dát jako sakra, no tady není, a teďka jsem sebral zase odpoledne semínka sakra. Nepamatuji, že tady už bylo dřevíčko. Ne, neříkej mi, že já musím zase procházet přes to bludiště, ach bože můj lidi. No tak to je utrpení, otevři mi Ančo. Dali ti fencíky? No jasné, vadí mi to. Tak, teďka tady půjdem, počkat, teďka to najdu na poprvé, ukažte, tady tahle dlouhá ulička, no to je správná cestička, no to je správná cestička, tak, no a teďka tady musíme natěžit nějaké dřevíčko, tak který strom bych mohl třeba vytěžit, já bych začal třeba tímto, to si myslím je celkem takovýhle plodový strom, no a můžu si tady takhle krásně natěžit dřevo, takže to máme jeden blok dřeva, který nevím, proč jsem nesebral, jo, protože tady leží, tak to už bychom měli dvě, tak teďka máme další dřevo, a počkat, tady jsou jenom 3 dřeva. To není fér? Ach jo, no tak to budu muset těžit více stromů, no tak vytěžíme třeba tento, ten si myslím by mohl být pohoda vytěžit. Tak, 3... Wait, kde je to dřevo? Ančo, že ty jsi mi ho nějak sebrala nějakým trikem, co? Hej, přestaň, ne. Hej, přestaň mi trolit, hej, to není fér, tyjo. Ach jo, to není fér, tyjo. Já nevím, o čem mluvíš. Hej, děláš si blázny? Můžeš mě nechat vytěžit sakra moje dřevo? No, hurá, konečně mám 4 dřeva. Jdi prdíč, sakra! To není normální, to není normální. Tak jo.
Tak jo, to fakt není fair, to fakt není fair, jo. To je úplně nemožné. Tak dobré, mám 5 dřeva, hurá, hej. Tak teďka zkusíme toto dřevo, třeba tohle to už mi nečorné. No samozřejmě, že ne, protože na to už je celkem marná, aby mi to další dřevo čorla. Tak, teďka tady mám ještě žebřík, jo, ten mi je celkem k ničemu. No ale 3 dřeva by mi k ničemu nebyly, jo, 3 dřeva by se hodily. Tak už jenom dvě, teďka jenom doufám, že mi ta Anče už zase nebude trolit. Tak, ještě jedno a teďka už mi chybí poslední dřevíčko. No a mám to s krkou. Zkusila jsi a nevyšlo, ty a nech mi jít dolů. Protože já mám 10 dřeva, no a jdu si vytradovat třetí tu batonu, ale tak... nechci třeba oddělat ten bedrock? No jasné. No hurá, hej. Tak a teďka už si pamatuju to bludiště, teďka to bude Turima a tady. Tak ne, tak tady, jo, tu, dobře, dobře. No, nevadí, moje orientační schopnosti asi nejsou zrovna na nejlepší, ale on tu je bedrock zase, to není normální. Otevři to, Ančo, otevři to. No, hurá, tak, no a jdu si tady vytradovat, jdu si vytradovat tady 10 dřeva za ten YouTube button. Can you stop, please, jako? Tak, no a teďka mi lidi chybí už jeden YouTube button, ale Ančo, kde ho mám vzít? Tady není žádné místo, no, kde ho můžu hledej, získat. Tak hledej, ne, hledej šmudlo, ty jo. Hledej šmudlo, jako, tady no, není. No jako ty ho snad nemůžeš najít? No, čím to asi bude? No já nevím, čím to asi bude, možná, nevím, proč to schovala. Tady co máš, ty jo. A jdeme hrát 1v1 o tento YouTube button, který mám já. Aha, takže mi chceš říct, že tě mám respektive porazit. A když tě porazím, tak mi dáš ten YouTube button. Tak jako já se vždycky nechám, že jo? Víš co, jenom abys ho získal, ale chápeš, jo? No to určitě, prosím tě, kdyby se snažila, tak bych ti úplně rozbil, ty jo. Tak pojď, na to, tak jdeme. Tak se předveď, frajerko. Bum, bum. Bum, tyjo, ty seš Ančo, ty seš špatná, tyjo, ty seš fakt jako špatná, tyjo. Ubírám ti po jednom srdíčku s tím mečem, což je celkem jako blbý, protože, nebo ne po jednom, dokonce po půl srdíčku, tyjo. Au, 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 ty jsi mi nějak moc dala, ne? Auvis, jau, dělej, kde jsi? Auvi, no. No a jde poznat, kde je tady nejlepší a rychle ten YouTube button si vzít. No lidi, myslím si, že Anču se mi podařilo teda sundat úplně v pohodě. No a proto, Ančo, slyšíš to? Já mám 4 YouTube buttony a já je tady jdu dát, takže mi pěkně teďka otevři ty dveře. Tyjo, tak tento jsem trošku otočil, tak otočíme ještě jednou. Jojdo, já je neotevřu. No, jojdo. No to je teda otevřeš. No to je teda otevřeš, dělej. Jojdo. Ne, lidi dejte tady like, aby mi Anča nezabila. Lidi, jestli tady nedáte like teďka, tak mi Anča zabije. Takže lidi dejte tady like a Anča mi nezabije, pustí mi domů. Lidi, prosím, já tady nechci umřít, já chci ještě točit další videa, takže lidi, určitě mi tady dejte like. No a Anča mi pustí. Hej, Anča, oni tam nomé dali like, tak nechceš mi pustit? Hurá domů! Ne, tak ne. O, ach jo, jo, jsem doma! OK lidi, takže já už jsem tady venku z toho Ančiného domu a z jejího světa. No a myslím si, že to bylo celkem zábavné, takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, jak jsem byl v Ančiném světě, no a chtěli byste vidět, jak bych se dostal třeba do nubovského světa, tak tady nezapomeňte zanechat takových 5000 lajků, no a pokud tady dáte 5000 lajků, tak já natočím další takové video. No a to se rozhodně co? To se rozhodně vyplatí, tak jo? Ještě klidně mi tady můžete dát odběr, protože si blížíme k 70 000 odběratelům, no a čím víc odběru bude, tím víc videí bude, takže to se rozhodně vyplatí. Jinak ještě bych chtěl na závěr videa poděkovat vašim členům, kteří si zakoupili moje členství. Doufám, že jste spokojení s výhodama ze členství. No a jinak dneska tady ve videu se mnou byla Anča. Já už se s váma budu loučit pro to video. Mějte se krásně a zatím čus čus. Čus.